Taková brutální. Hele, víšle, já nemám praky, vole, bude to na leasing. Doufám, že jsi se čerstvě voholila. Bude to na leasing. Cože? Lížu rád a lížu dlouho. Jsem diskrétní, No dlouho, to už je oprus. To se ho musí vyvíjet. Ještě jednou, řekni to ještě. Álo, řekni to ještě jednou. Matka moudrosti. Ty vole, já mám výučák na lízače profesionála. Cože? Čili si vlastně... Máš nějaký jazyk, vole. Ginekolog amatér, seš teda. Říkali mi doktor Mundy. Ten, co prej teda dělá dobrý leasingy. Který umí uzavírat dobrý leasingy. Vodečka mi máš na 7 dní, ty vole. Já tebe. A za co, prosím? No za to lízání, vole. Co mě ty klidně zajímají? No normálně, ty jsi si nikdy nebral nic na leasing? Ne, už ne. A Gala Petr nám něco dá. Gala Petr čeká. Toho máš plný ruce. Už vyplouvá Tím kamerem. Okamžik malý jen, co poplujem dál. No víš. Tak nechte mě plout, tak nechte mě plout. Sil už málo mám, tak nechte mě plout. Nedělej to. Svou dobil, za krvíčem připil. Vím, že cesta má něco šlo. Tak nechte mě plout, tak nechte mě plout, tak nechte mě plout. Už málo mám, tak nechte mě plout. Dobrý.